Takže čau, já jsem Medi a vítám vás na kanále Fotbalový deník. Dnes si opět otevřeme pět tady těch balíčků, no a já doufám, že nám tam něco padne. Kdyby mě chtěl vyměnit, tak mám asi 15 samolepek na výměnu, kdyby mě chtěl poslat nějaký balíček, tak mi napište dolů. Mám tady tyto a ještě mám nějaký bokem, ale mám tam i pár hvězd a zajímavých samolepek, tak se určitě napište a můžeme vyměnit. Každopádně, teď si otevřeme jeden tento balíček na úvod a uvidíme, co pak nám tam padne. Uvidíme, zda nám dneska padne nějaká opravdová hvězda. Bylo by to dobré. A máme tady první samolepku. A první samolepka bude... Rodrigo, takže první hráč z Valencie, kterého máme. Tak to je hodně dobré. Hned na úvod zásadní hráč 84 rating z FIFA. Druhá samolepka je Marcelo Grohe z Grémia, takže brazilská liga. Třetí samolepka je Neto, takže tři hráči a z toho byly dva z Valencie, takže máme už dva hráče z Valencie, to je super. Pokračujeme čtvrtým hráčem, kdo pak tady bude? To není možné, Denis Čelíšev, tak tři hráči Valencie v jednom balíčku. Ani nevím, jak letos hraje, potom skvělý mistrovství světa. Vůbec nepamatuju, teda vůbec nesleduju moc Valencii, takže nevím, jak hraje. A pokračujeme pátou samolepkou a tam bude Daniel Carvajal, kterýho myslím, že už máme. Takže toho mám taky na výměnu, sem budu dávat ty, co mám na výměnu a dám tam i ty z minulýho pack openingu. Plus mám ještě nějaký, jak jsem říkal, tam na bokem. No a my se vrhneme na druhý balíček. První balíček určitě úspěšný, jakož jsem rád, že mi padly hráči z Valencie konečně. Takže to jsem neměl žádný a bylo mi to trochu líto. A my se podíváme na druhý balíček. Kde bych rád někoho z Barcelony třeba, nebo z Interu Milan, ale z Interu už hodně hráčů mám, prvním hráčem je Neymar. Tak to je dobré, padl nám Neymar a máme teda velikou hvězdu, takže tento pack opening bude asi úspěšný. Pokračujeme druhou samolepkou, která bude Toni Kroos, ty vole, tenhle pack opening zatím teda hodně úspěšný, to se musí nechat. Toni Kroos, Carvajal, Neymar, samý borci, pokračujeme. Ty vole, Dani Caballeros. Ty vole, tak to je hodně slušný. Pokračujeme čtvrtým hráčem. Alami Touré, toho už máme. Tento hráč myslím, že reprezentuje Mali, jestli se nemýlím. No a poslední samolepka tohoto peku je Emerson. Tento hráč je v Monaku už nejméně 2-3 roky. A já už myslím, že ho samolepku ještě nemám. Nemám. První dva balíčky teda sklidili velký úspěch. No a máme tady první samolepku třetího peku, takže jsme téměř v polovině. A ty je to Hector Herrera, mexický reprezentant, který hájí už několik let Barriporta. Myslím, že teď hrál v Eindhovenu, ale to si nejsem úplně jistý. Vím jistě, že v Portu hraje už dlouho a je takovou místní hvězdou. Druhou samolepku tohoto peku je Matteo Politano. Tak na 50% ho nemám, nejsem si jistý. Tento italský hráč je myslím, že mladý talent, jestli se nemýlím, 1993, takže úplný mladík. Či 93, 03, takže úplný mladík už to není. My se podíváme na další samolepku. A to je dobrý, to je hodně dobrý. Máme tady first goal, první gol světového šampionátu. A to je gol samozřejmě v zápase s Ruskou a Saudská Arábie, který skončilo myslím, že 5-0. A tady dole máme first penalty. První penalta po prozkoumání varem a to je Francie, Antoine Griezmann dával na 2-1. Pak myslím, že bylo ještě Jedinak měl taky penaltu. Každopádně tohle jsou dobrý samolepky, to se mi líbí a pokračujeme další samolepkou. A je tu Vincent Aboubakar, silný hráč kamerunského původu, který hraje za Porto. Dříve hrával v Bešiktašitově městě a předtím ještě někdy to už nepamatuju kde. Ale vím, že hrál v Bešiktaši a mám ho rád docela. Pokračujeme poslední samolepkou tohoto peku a to je Gabriel, který ho tak na 80% máme, ale nevím to úplně jistě. My jsme tady v polovině a já bych řekl, že už teď, kdybych to ukončil, tak je to úspěšný pack opening. Ale my ještě nekončíme. Máme tu ještě dva tyto packy. Já jsem zvědavý, jestli padne něco fakt jako zajímavého. A nebylo by to vůbec špatné. Protože... Proč ne? První samolepka Marco Reus. Nazdar. Tak Marco Reus, ten nám přinese velikou radost. Pokračujeme další samolepkou a bude to
Emanuel Aguilera. Myslím, že ho nemáme. Je to hráč argentinského původu, který působí, nevím v jakém týmu, teď si nespomenu na název. Třetí samolepka. Jo. Máme tady samolepka hat-trick Cristiano Ronaldo proti Španělsku 3-3 s motu. Jeden byl z přímáku, po dlouhý době dal gol z přímáku a od té doby ho zase dlouho nedal. Pak jeden byl z taková ta střela, jaký pustil De Gea. A teď nevím, jestli jeden gol byl z penalty, jestli nejsem jistý. Ale myslím, že možná jo. A to druhý je hat-trick Harry Kane proti Panamě. To bylo samozřejmě o dost jednodušší. I když dá se říct, že proti De Geovi to taky nebylo těžký, jakože De Gea neměl vůbec formu na mistrovství světa. Pokračujeme. Další samolepku a je to Oliver Torres. Jsem rád, že padají borci sportu, jakož sportu docela fandím. A poslední samolepka je znak Grémia. Ne, to není Grémio. To je Corinthians. Což si myslím, že je kolumbijský tým, ale teď fakt to nevím jistě, takže bych nerad lhal. No a my se podíváme na ten úplně poslední pack tohoto pack openingu. Ale nemusíte se bát, do týdne vyjde další pack opening, takže pokud ho chcete co nejdřív, tak tady dejte 50 lajků. Ano, u tady těch videí stačí 50 lajků, jako jsou méně sledované než ty ostatní, ale budu rád, že dáte 50 lajků a jdeme na to. První hráč je Denis Glušákov. Takže máme tu hned první vzácnou kartu, toto je ze Spartaku Kyjev. Druhá samolepka, pojďme. Filipe. Pardon, Filipe, máme tady borce s jménem Filipe a myslím, že už ho máme, ale jsem si jistý. Třetí hráč. Tenhle balíček je slabší, Emmanuel Mas. Je to Argentinec z, jak se to jmenuje, sakra, není to Boca Juniors? Asi, jo, to bude Boca Juniors. A poslední dvě samolepky, pojďme nějakou hvězdu už. Mario Mandžukič. Mario Mandžukič, který hodně dobře bojoval pro Chorvatsko na mistrovství světa, ale nakonec zavinil důležitý gól na 1-0, když si dal vlastní gól. No a pokračujeme úplně poslední samolepkou tohoto pack openingu, tak let's go, co pak tam bude. A je to Esteban Andrada, co je dobrý, že vím, že ho nemám, takže super. Když se podíváme, kolik nových duplikátů je jistých, tak máme jeden jistý, dva jistý. Jenom dva jistý duplikáty, ale jsou nějaký budou, kterých nevím. A tohle jsou teda duplikáty, co mám teďka u sebe, který si s vámi můžu už tak vyměnit, kdyby někdo chtěl. Mám jich tam ještě víc, mám nějaký nahoře, ale teď se mi to nechce vytahovat. Takže tohle to by bylo pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste se koukali sem. A pokud chcete podobná videa, tak nezapomeňte lajkovat a já s vámi loučím a u dalšího videa. Čau.